Dobrý den, dnešní video bude salát, protože pořád máme ještě venku teplo, tak si uděláme takový salát, bude to salát z rajčat, bokurek, červené řepy, vajíček a tak dále. No, tak co já začnu dělat, tak první si nakrájím rajčata, zase ty musím okrájet ty bobáky nebo jizvy po okvětí, jak chcete. Takhle si to nadám do misky. No, to bude chvilku trvat, než se mi to podaří nakrájet. No a dal si nakrájím okurky. To na půlku, na poměrně slabé plátky. Měli okurky, tak je tam přidám. No mám tady uvařenou a oloupanou červenou řepu, tak si ji nakrájím na poměrně drobnější kostičky. No asi takové. Tak, další surovinu máme nakrájenou, tak to tam taky přidám. No a ještě tady potom mám šnitlik, tedy lépe pažitku, takže tu taky nakrájím nadrobno. Ale nejdřív si tady musím udělat pořádek, aby mi to nezůstalo červené. No a teď si ještě nakrájím takhle nadrobno tu pažitku. Tak, to bychom měli pažitku. Au, jsem se pích. Je to možný? No je, no. No, teď si do toho přidám majonézu domácí. Přidám si tam tady zakysanou smetanu. Osolím, opepřím mám tady sardelovou pastu, anebo kdo chce, tak si může udělat sardelové řezy. No a začnu míchat. Tady mám kousek buď teda hlávkového salátu, anebo můžete i ledového salátu, který mám já. Takhle si to nakrájím na menší kousky. Dám si to takhle do misky, nebo do mísy. Tak, mám tady ten salát, já si vemu žíci, žičku spíš, ochutnám. No. No já bych tam nic nedal, no. Prostě je to dobrý. Ono tím, jak tam, jsou tam ty okurky, tak už je to kyselý dost a osolili jsme se to a je tam ta sardelová pasta, takže takhle to dám do mísy. No, ještě si takhle mám tady uvařená vajíčka. Takže si takhle ten salát ozdobím vařenými vajíčky. Vařenými, co? Vajíčky. Vajíčky, ano.
Jinak samozřejmě tenhle ten salát, pokud byste chtěli, tak lexikonovej název je salát diplomat, ale ono to není moc důležitý. Tak vědej, co tam musí. Tak jo. Tady máme salát z rajčat, červené řepy a pokud chcete, tak je to salát diplomat. Ať vám chutná.